Slovan? Z Marysla. Aha. Přednášel o americké literatuře, tě tam muselo bavit. Rád se dělím o svou lásku k literatuře s mladými. Pokud se nepletu, tak John Letten psal disertační práci po Edgaru Allanu Poeovi. Stotožňuji se s Poeovými slovy. Do hluboké temnoty hleděl, dlouho jsem tam stál, přemýšlel, bál se, snil, jak žádný smrtelník snít se neodvážil. Měl o sobě dost vysoké mínění. Jak jsem řekla, děsí mě. Možná si o sobě hodně myslel, ale díky tomu uměl napsat své příběhy. Nebo byl alespoň schopen vystrašit lidi, jako si právě ty. To máš jen nestraš, Peter. To nejsem. Ale si. Příjemný večer, že? Jo, jsou to fajn lidi. Zopakujem to. Překvapilo mě, když jsi řekl, že jsi z Medizinu. Měla jsem za to, že se přistěhovala z Rednu. Vypadá na výslech. Proč výslech? Jen jsem... Nicho, vyrostla jsem v Rednu a do Medizinu jsme šli, aby byla April blíž rodině. Spokojená? Jen mě to zajímalo. Je to místo bolestných vzpomínek. Radši bych o tom nemluvil. To chápu. Počkej, pomůžu ti. Líbí se mi ten šedivý nádech. Šedivý? To byl kompliment. Ohromně ti to sluší. Až budu chtít znát tvůj názor, zeptám se. Jdu si lénu. Myslíš, že tu žiješ sám? No? My ostatní bychom si třeba rádi dali sklenici džusu bez armády tvých bakterií. Je to odporný zlozvyk. Děje se něco? Všechno je v pořádku. Jemu vštěpuji zásady, které si ještě zjevně neosvojil. Večeře byla skvělá. Překonala ses. Zatraceně je pozdě. Budu muset jít. Tak se měj. Neopovažuj znak oberec. Mám ti nechat těsto? Bobo! Pojď sem!